Sára, buď rozumná. Máme ty lístky na Marka ztraceného už půl roku. Víš, jak bylo těžké je sehnat? Ten hlas v telefonu zněl ledově klidně. Žádný strach, žádná úzkost. Jen čisté krystalické podráždění. Ležela jsem na nosítkách v sanitce, která se řítila ulicemi Prahy. Okolo mě pípaly monitory a záchranář mi právě do žíly zaváděl kanilu. Cítila jsem, jak mi hrudník svírá neviditelný svěrák. Každý nádech bolel víc než ten předchozí. Mami, prosím, vydechla jsem do telefonu. Hlas se mi třásl tak moc, že jsem se sotva poznala. Doktor říká, že je to kritické. Musím hned na sál. Emička nemá nikoho. Jsou jí 2 roky. Nemůžu ji nechat v nemocnici na chodbě. Doktor říká, že je to kritické. Musím hned na sál. Emička nemá nikoho. Jsou jí 2 roky. Nemůžu ji nechat v nemocnici na chodbě samotnou. Tak zavolej někomu z kamarádek, odsekla matka. Slyšela jsem, jak v pozadí cinkají klíče. Chystali se odejít. Vždycky ze všeho děláš hrozné drama, Sáro. Určitě je to jen panická ataka. Víš, jaká jsi labilní. Kvůli tvým hysterickým scénám nebudeme rušit večer s bratrem. Tvůj otec už nastartoval auto. Mami, já můžu umřít, vykřikla jsem, zatímco mi po spáncích stékal studený pot. Přestaň být tak melodramatická. Užij si špitál, my si užijeme koncert. Zavoláme si zítra, až tě to přejde. Cvak, ticho. V ten moment, uprostřed houkající sanitky, mi to došlo. Ta pravda byla ostřejší než skalpel, který mě měl za chvíli rozříznout. Lidé, kteří mě měli milovat bezpodmínečně, dali přednost lístkům na koncert před životem své vlastní dcery. Zatímco mě vezli na urgentní příjem fakultní nemocnice v Motole, kolem se míhaly bílé pláště a doktoři křičeli termíny, kterým jsem nerozuměla, udělala jsem 2 poslední hovory. Ten první byl do agentury pro profesionální hlídání dětí. Za 20 minut si moji dceru Emičku vyzvedla certifikovaná sestra. Ten druhý hovor byl do mé banky. Z prsty, které se mi nekontrolovaně klepaly na displeji mobilu, jsem zrušila trvalý příkaz. 8 let. Každý měsíc odcházelo z mého účtu na účet mých rodičů 85 000 korun. Mysleli si, že ty peníze jsou výnosy z investic jejich milovaného, úspěšného syna Marka. Netušili, že každý metr čtvereční jejich luxusního bytu na Vinohradech platím já. Ta hysterická dcera, která pro ně byla vždycky až na druhém místě. Když mě anesteziolog uspával, poslední myšlenka, která mi bleskla hlavou, byla: moji rodiče právě teď tleskají v O2 aréně. Zpívají si refrény o lásce a rodině, zatímco mě se zastavuje srdce. Netušili, že tím jedním kliknutím v mobilní bance jsem jim právě zbalila kufry. Ale abyste pochopili, jak jsem se dostala až sem, musíme se vrátit na začátek. Do doby, kdy jsem byla jen tou stínovou dcerou, která nebyla nikdy dost dobrá. Vyrůstala jsem v bytě, kde se vzduch dal krájet pýchou na mého bratra Marka. Marek byl o 3 roky starší, kapitán fotbalového týmu, miláček učitelů, kluk, který mohl prohodit cihlu oknem a rodiče by chválili jeho švih. Já jsem byla ta tichá, ta, co si četla pod peřinou a nosila domů samé jedničky. No, to se od tebe čeká, Sáro, řekla matka, když jsem jí ukázala vysvědčení s vyznamenáním. Ani nezvedla oči od Markova sportovního dresu, který právě žehlila. Když Marek propadl z chemie, otec mu najal soukromého doučovatele a vzal ho na večeři, aby mu zvedl sebevědomí. Když jsem já vyhrála krajskou olympiádu v biologii, zapomněli mě vyzvednout ze školy, protože Marek měl zrovna důležitý zápas. Ten vzorec se nezměnil ani v dospělosti. Marek nedokončil vysokou školu, protože se chtěl stát podnikatelem. To v překladu znamenalo skákat z jednoho krachujícího projektu do druhého. Rodiče mu financovali všechno. Koupili mu garsonku na Žižkově, když mu bylo 23. Podepsali mu leasing na BMW, na které neměl. A když se jeho vizionářské startupy nevyhnutelně zhroutily, bez řečí za něj platili dluhy.
Já jsem si mezitím vystudovala zdravotní školu při 3 brigádách. Čistila jsem podlahy v barech, abych měla na skripta. Odpromovala jsem s červeným diplomem, nastoupila jako sestra na pohotovost a sama si vzala hypotéku na malý domek za Prahou. Rodiče na moji promoci přišli, ale odešli hned po 10 minutách. Marek měl totiž prý důležitou schůzku s investory, ze které se vyklubalo pivo s kamarády. Když mi ve 29 zemřel manžel při nehodě na stavbě a já zůstala sama s čerstvě narozenou Emičkou, matčina reakce byla typická. No, to si ten život teda pěkně zkomplikovala, Sáro. Snad od nás nečekáš, že budeme v našem věku dělat chůvy. Nabídka pomoci? 0. Radost z vnučky? Žádná. Jen zklamání, že jsem jim přidělala starosti svou existencí. Co ale nevěděli, co nikdy neměli zjistit, bylo to, že celou tu dobu jsem to byla já, kdo je držel nad vodou. Začalo to před 8 lety. Právě jsem dostala první pořádné místo v nemocnici a měla jsem našetřeno prvních 100 000. Rodiče mi tehdy zavolali v noci. To dělali jen, když něco potřebovali. Sáro, jsme v háji, řekl otec do telefonu a hlas se mu třásl. Dlužíme za nájem 3 měsíce. Majitel nám dal ultimátum. Jestli do pátku nezaplatíme, končíme na ulici. Byla jsem v šoku. Jak se to stalo? Vždyť oba pracujete. Mámě zkrátili úvazek a mě berou záda, musel jsem vynechat směny v hlídací službě. Potřebujeme jen trochu pomoct, než se postavíme na nohy. Dala jsem jim tehdy všechno, co jsem měla. Slíbili, že mi to vrátí. Nikdy nevrátili ani korunu. Naopak, hovory se stupňovaly. 1000 sem, 5000 tam, vždycky to bylo dočasné. Po půl roce mi došlo, že jsou finančně naprosto negramotní. Udělala jsem něco, co se mi dnes zdá jako největší chyba mého života. Domluvila jsem se s majitelem jejich bytu a nastavila automatické platby. Každý měsíc odešlo 85 000 korun na nájem, energie a poplatky. Marek, ten úspěšný bratr, se o tom dozvěděl a okamžitě se chopil příležitosti. Rodičům nakecal, že založil investiční fond, ze kterého se ty platby hradí. Váš syn se o vás tak krásně stará, rozplývala se matka při každé rodinné sešlosti, zatímco mě podávala špinavé talíře, abych je odnesla do kuchyně. Marek je rozený vítěz, má srdce na dlani, ne jako ty, Sáro. Ty myslíš jen na ty svoje injekce, asi pořád taková odměřená. Nikdy jsem je nevyvedla z omylu. Říkala jsem si, že mi stačí vědět, že mají kde spát. Nepotřebovala jsem potlesk, chtěla jsem být jen dobrá dcera. Během těch 8 let jsem jim takhle poslala víc než 8 milionů korun. 8 milionů, které jsem vydřela v nočních směnách, zatímco oni mě ignorovali a opěvovali Marka, který trávil dny v kavárnách a utrácel jejich zbylé peníze za oblečení. A pak mi vypovědělo službu srdce. 3 týdny před tou osudnou sanitkou jsem v práci ucítila první výpadek. Nebylo to jen bušení. Byl to ten pocit, kdy se motor na vteřinu zastaví a pak se strhnutím znovu rozběhne. Ignorovala jsem to. My sestry jsme ti nejhorší pacienti. Vždycky si myslíme, že víme víc než tělo. Jenže se to zhoršovalo. Nejdřív jednou za směnu, pak 4krát a pak se mi to stalo doma, když jsem Emičce četla pohádku před spaním. Srdce se mi rozkmitalo tak divoce, že jsem nemohla popadnout dech. Musela jsem si lehnout na podlahu a čekat, až to přejde. Kardiolog v naší nemocnici, doktor Novotný, se na výsledky mých testů díval s tváří, která mi věštila jen to nejhorší. Sáro, máš komorovou tachykardii. Elektrický systém tvého srdce je v troskách. Bez operace riskuješ náhlou srdeční zástavu. Prostě se jednoho dne neprobudíš. Místnost se se mnou zatočila. Naplánovali jsme operaci za 3 týdny. Rodičům jsem nic neřekla. Nechtěla jsem slyšet, že jsem zase hysterická. Plánovala jsem, že Emičku pohlídá kamarádka z patra. Jenže osud nečeká na volné termíny v kalendáři. 2 dny před plánovaným zákrokem jsem Emičce dělala k večeři těstoviny se sýrem, její nejoblíbenější. Najednou se mi do hrudníku zabodl nůž. Bolest mi vystřelila do levé ruky. Svět zčernal.
Emička se na mě podívala těma svýma velkýma hnědýma očima. Maminko, je ti dobře? Stihla jsem vytočit 155, než jsem se zhroutila na kuchyňskou linku. Poslední, co si pamatuju, byla malá ručka, která mě plácala po tváři a dětský hlásek, který šeptal: Mami, vstávej, mami. V sanitce mi řekli, že mě museli nahodit výbojem. Moje srdce tepalo rychlostí přes 200 úderů za minutu. Musela jsem na sál hned tu noc. Tehdy jsem zavolala matce. Tehdy mi řekla o těch lístcích na koncert. Když mě vezli na sál kolem 22:00, sestra v agentuře mi potvrdila, že Emička je v pořádku u nich. Ulevilo se mi. Ale v tu vteřinu se ve mně něco definitivně zlomilo. Ta část mě, která doufala v rodičovskou lásku, zemřela dřív, než mě stačili uspat. Operace trvala 4 hodiny. Bylo to komplikovanější, než doktor Novotný čekal. V jednu chvíli se mi srdce zastavilo úplně. 4 minuty jsem byla klinicky mrtvá. Když jsem se probrala na kardiologické jipce, kolem mě bylo ticho, jen tiché pípání přístrojů. Rodiče tam nebyli. Sestra mi řekla, že nikdo nevolal, nikdo se neptal. 3. den po operaci, když jsem byla ještě připojená na hadičky, mi zazvonil mobil. Byl to otec. Srdce mi poskočilo. Ta bláhová část mě si myslela, že se konečně jdou zeptat, jak mi je. Sáro, poslouchej, spustil otec bez pozdravu. Máme problém s nájmem. Majitel bytu volal, že tenhle měsíc neodešla platba. Zkusíš zavolat Markovi? On mi nebere telefon. Asi má zase nějaké důležité jednání. V krku se mi udělal knedlík. Cítila jsem, jak mě pálí jizva na hrudi. Já o tom nic nevím, tati, řekla jsem bezbarvým hlasem. Musíte si to vyřešit sami. No tak, Sáro, buď trochu užitečná. Aspoň tomu Markovi brnkni, tebe poslechne. Víš, jak je na ty finance citlivý. Tati, já jsem v nemocnici. Ještě pořád? Já myslel, že ta tvoje scéna byla jen na 1 den. Co tam vlastně děláš tak dlouho? Ta otázka mě zasáhla silněji než ten elektrický výboj v sanitce. On to zapomněl. Nebo mu to bylo tak jedno, že to ani nezaregistroval. Měla jsem operaci srdce, tati, málem jsem umřela. Přesně to jsem říkala mámě do telefonu, než jste odešli na toho ztraceného. Na druhé straně nastalo dlouhé ticho. Pak otec odkašlal. Aha. No tak hlavně, že už mluvíš. Zníš docela v pořádku. Tak co ten nájem? Můžeš to poslat ty, než se Marek ozve? Přece nás nenecháš v brindě. Poprvé v životě jsem svému otci položila telefon uprostřed věty. V tu chvíli jsem věděla, že se domů nevrací ta stejná Sára. 5. den mě pustili do domácí péče. Emička byla u kamarádky, byt byl prázdný a tichý. Sedla jsem si ke stolu, otevřela notebook a podívala se na svůj bankovní účet. Moje prsty se vznášely nad tlačítkem potvrdit u e-mailu, který jsem psala 3 hodiny. E-mail, který měl ukončit 8 let lží a jednostranné lásky. Můj prst se neklepal. Klikla jsem. V tu vteřinu jsem věděla, že se v luxusním bytě na Vinohradech právě začínají dít věci. A já jsem byla připravená si to vychutnat. Bylo přesně 16:37 v úterý, když ten e-mail odešel. Venku se začínalo stmívat a v mém malém domku za Prahou bylo takové ticho, že jsem slyšela i tikání nástěnných hodin v kuchyni. Měla jsem před sebou horký čaj, ale ruce mě pořád zábly. Jizva na hrudi mě nepříjemně svědila, připomínka toho, jak blízko jsem byla konci. Ale ten e-mail? Ten byl začátek. V předmětu stálo prosté. Ukončení plateb a vysvětlení. Napsala jsem jim tam všechno. Že těch 85 000 měsíčně nebylo z žádného fiktivního investičního fondu jejich zlatého syna Marka. Že to byly peníze sestry z pohotovosti, která si brala přes časy, aby její rodiče mohli žít v luxusu, zatímco ji samotnou považovali za přítěž. Napsala jsem jim o té noci v sanitce, o tom, jak mě odmítli, když jsem bojovala o život. První reakce přišla přesně za 4 minuty. Mobil na stole začal vibrovat tak silně, až narazil do podšálku. Máma. Nebrala jsem to. Za minutu znovu.
Tentokrát otec. Zase nic. Pak začaly chodit zprávy. Jedna za druhou, jako kulometná palba. Sáro, co má znamenat ten nesmyslný e-mail? Okamžitě mi to zvedni. Ty seš snad úplně šílená. Lhát o penězích, které vydělal tvůj bratr? Jak hluboko můžeš klesnout? Jestli je to tvůj způsob, jak na sebe upoutat pozornost kvůli té tvojí slabosti se srdcem, tak je to hnusné. Sledovala jsem ty zprávy na displeji a poprvé po 8 letech jsem necítila ten známý uzel v žaludku. Necítila jsem vinu. Do 18 hodin jsem měla 17 zmeškaných hovorů. Přepnula jsem telefon do režimu nerušit a šla jsem ke dveřím. Sousedi právě přiváděli Emičku zpátky domů. Když mě uviděla, rozběhla se ke mně a já ji i přes zákaz doktora zvedat těžké věci na vteřinu pevně objala. Voněla po venku a dětském šampónu. Mami, už tě srdíčko nebolí? Zeptala se a pohladila mě po tváři. Už ne, broučku, už je to dobré. Večer byl klidný. Dělali jsme si s Emičkou krupicovou kaši a dívali se na krtka. Ale věděla jsem, že na Vinohradech právě teď hoří půda pod nohama. Představovala jsem si je, jak sedí v tom svém obýváku s vysokými stropy, obklopeni drahým nábytkem, který jsem zaplatila, a snaží se pochopit, že kohoutek vyschl. Následující ráno mě vzbudilo 43 zmeškaných hovorů a 29 textovek. Vzorec se změnil. První fáze byla popření a hněv. Ta druhá? Ta už smrděla panikou. Sáro, prosím tě, zvedni to, volal majitel bytu. Řekl, že jestli platba nedorazí do pátku, začne proces vystěhování. Tohle není legrace. Musíme si promluvit o tom, proč tvůj bratr říká, že o žádných tvých platbách neví. Usmála jsem se do šálku s kávou. Samozřejmě, že Marek lhal. Co jiného mu zbývalo? Přiznat, že 8 let parazitoval na své mladší sestře a bral si zásluhy za peníze, které nikdy neviděl? Kolem poledne mi zavolalo neznámé číslo. Ze zvyku z nemocnice jsem to zvedla. Sáro, tady Marek. Jeho hlas nebyl ani trochu vítězný. Zněl jako někdo, kdo právě zjistil, že domeček z karet, ve kterém žil, se sesypal pod porivem průvanu. Ahoj, Marku, jaký byl koncert? Zeptala jsem se tak klidně, až mě to samotnou překvapilo. Cože? Kašli na koncert. Co si to sakra poslala našim za bludy? Máma je úplně vyřízená. Otec mluví o tom, že tě zažaluje za pomluvu. Prý tvrdíš, že platíš jejich nájem? To je můj fond, Sáro. Já jsem to nastavil. Opravdu, Marku? Stišila jsem hlas a cítila, jak se mi v hrudi rozlévá chladná jistota. Tak mi řekni, z jaké banky ty peníze odcházejí. Jaký je variabilní symbol? Jak se jmenuje ten majitel bytu? Protože já mám v počítači 8 let výpisů z účtu, kde je u každé platby moje jméno. Chceš, abych je poslala rodičům v kopii? Na druhém konci linky nastalo ticho. Takové to těžké, dusivé ticho člověka, který byl právě přistižen s rukou v cizí kapse. Já jsem jim jen chtěl udělat radost, vykoktal po chvíli. Byli na mě tak pyšní, Sáro. Potřebovali věřit, že jsem úspěšný. Tobě to přece mohlo být jedno, ne? Máš svůj barák, máš práci. Bylo mi to jedno 8 let, Marku, přerušila jsem ho. Bylo mi to jedno, i když mi máma nadávala, že jsem k ničemu, zatímco si ty krájel stejky, které jsem zaplatila já. Ale víš, co mi už jedno není? Že zatímco mi v sanitce selhávalo srdce, vy 3 jste řešili, jestli stihnete začátek koncertu. V ten moment jste pro mě přestali být rodina. Stali jste se jen položkou v rozpočtu, kterou jsem právě škrtla. Sáro, nemůžeš je nechat vyhodit na ulici. Marek ztracený je sice fajn, ale realita je taková, že naši nemají ani korunu úspor. Tak to budeš muset začít podnikat doopravdy, bráško, řekla jsem a cítila neuvěřitelnou lehkost. Mimochodem, majitel bytu mi psal, že dlužíte i za vyúčtování vody. Hodně štěstí. Chystala jsem se zavěsit, když Marek vykřikl. Počkej, máma jede k tobě, právě nasedla do taxíku a je nepříčetná. Sáro, varuju tě, jestli jí řekneš pravdu o mně, tak ti... Zavěsila jsem. Pomalým krokem jsem došla k oknu a zamkla vchodové dveře. Nebála jsem se jí, už ne.
Ale věděla jsem, že tohle odpoledne bude stát za to. Za necelou hodinu se před mým domem ozvalo skřípění brzd a pak zběsilé bouchání na dveře. Sáro, otevři okamžitě ty dveře, jak ses opovážila nám poslat takový hnus? Byla to moje matka. A soudě podle toho, jak řvala na celou ulici, ji ta panická ataka, o které mluvila v sanitce, přešla velmi rychle. Dívala jsem se na ní přes skleněnou výplň dveří. Její tvář, obvykle tak pečlivě upravená a plná blahosklonosti, byla rudá vzteky. Bušila do dřeva pěstí, až se okenní tabulky otřásaly. Sáro, slyšíš mě? Okamžitě otevři. Co si to dovoluješ špinit jméno svého bratra? Marek je z toho úplně na dně, prý si mu vyhrožovala nějakými sfalšovanými výpisy. Pomalu jsem odemkla a pootevřela dveře, ale jen na délku bezpečnostního řetízku. Ten chladný průvan, který vnikl dovnitř, byl osvěžující. Mami, nekřič, Emička spí po obědě, řekla jsem tiše. Můj hlas zněl cize i mně samotné. Byl v něm klid, který člověk získá, až když ztratí všechnu naději na lásku. Mně je jedno, jestli spí. Ty nám okamžitě vysvětlíš tu tvou lživou zprávu. Prý si zrušila nějaký trvalý příkaz? Ty, která si nikdy pro rodinu neudělala nic navíc? Všechno, co máme, je díky Markově šikovnosti. On nás nenechal na holičkách, když jsme přišli o peníze. Ne ty. Opřela jsem se ramenem o futro. Jizva pod tričkem mě pálila, ale stála jsem pevně. Mami, poslouchej mě velmi pozorně. Marek nemá žádný investiční fond. Marek nemá ani korunu. Jediné, co Marek má, je tvoje bezmezná naivita, kterou 8 let zneužíval k tomu, aby se před vámi dělal velkým. Ty lžeš, jen mu závidíš, vyštěkla a pokusila se dveře rozrazit, ale řetízek ji zastavil. Závidím mu co? To, že neumí zaplatit ani vlastní složenky? Podívej se na tohle. Vytáhla jsem z kapsy štos papírů. Byly to výpisy z mého účtu za poslední rok. Každý měsíc, stejné datum, stejná částka. 85 000 korun. Příjemce? Správa nemovitostí Vinohrady. Zpráva pro příjemce? Nájemné Mitchell. Podala jsem jí je škvírou ve dveřích. Matka je vytrhla, jako by mě chtěla kousnout. Sledovala jsem její oči, jak těkají po papíře. Viděla moje jméno. Viděla částku. Viděla razítko banky. Její ruka se začala mírně třást. To musí být nějaký omyl. Marek říkal, Marek vám lhal, mami. Stejně jako vám lhal o svých úspěšných firmách a investorech. Celých 8 let jsem ten byt platila já. Ze svých směn v nemocnici. Z peněz, o kterých si mi tvrdila, že jsou jen almužna zdravotní sestřičky. Zatímco vy jste mě přehlíželi, já jsem vám financovala dovolené a drahé víno. Matka vzhlédla. V jejich očích nebyl vděk, nebyla tam omluva, byl tam čistý, nefalšovaný děs z toho, co bude dál. Tak proč si to zastavila teď? Když víš, že Marek má zrovna špatné období, chceš nás vidět na ulici? To si tak mstivá jen kvůli tomu, že jsme jednou neměli čas tě hlídat? Ne kvůli tomu, že jste neměli čas, mami. Narovnala jsem se a řetízek na dveřích konečně odjistila. Udělala jsem krok na verandu přímo k ní. Ale kvůli tomu, že jsi mi do telefonu řekla, že jsem hysterka, když mi selhávalo srdce. Zatímco jsem ležela na sále a lékaři mě museli oživovat elektrickými šoky, ty se sfotila s tátou a Markem na koncertě. V ten moment mi došlo, že platím nájem lidem, kteří by mě klidně nechali vykrvácet na chodníku, kdyby jim to křížilo plány na večer. Matka o krok ustoupila. Její arogance se začínala drolit jako stará omítka. Sáro, my jsme nevěděli, že je to tak vážné. Věděli jste to, řekla jsem ti to v té sanitce, ale ty si radši věřila své vlastní lži, protože se ti nechtělo ztratit pohodlí. Tak tady máš svou realitu, mami. Peníze došly. Příští nájem už neodejde. Máte 4 dny na to, abyste sehnali 85 000, nebo se začněte balit. To nemůžeš, jsme tvoji rodiče, vykřikla, tentokrát už s pláčem v hlase. Moji rodiče zemřeli v tu vteřinu, co jsem mi položila telefon v sanitce.
Teď si pro mě jen cizí paní, která dluží mé dceři 8 milionů korun za ukradené dětství a mou krev. Odejdi, mami, než zavolám policii. Zabouchla jsem dveře a otočila klíčem. Zvenčí bylo chvíli ticho a pak se ozval zoufalý vzlikot, který se pomalu vzdaloval k silnici. Sedla jsem si na podlahu v předsíni a zhluboka dýchala. Moje srdce bylo pravidelně, klidně. Jako by mi samo děkovalo, že jsem z něj konečně sundala tu největší zátěž. Z vibrace v kapse jsem zjistila, že mi přišla SMS. Nebyla od rodiny. Byl to majitel bytu na Vinohradech, pan Svoboda. Dobrý den, paní Michelová, předpokládám, že o situaci víte. Váš bratr mi právě volal a pokusil se mě uplatit nějakými akciemi firmy, která neexistuje. Musím s vámi mluvit. Je tu něco, co vám vaši rodiče o tom bytě tajili? A myslím, že byste to měla vědět dřív, než se tam vydají exekutoři. Stuhla jsem. Co ještě by mohlo být horší než 8 let finančního parazitování? Ruka se mi na displeji telefonu zastavila. Pan Svoboda byl starší pán, strohý, ale vždy korektní. Za celých 8 let jsme spolu mluvili jen párkrát, většinou když bylo potřeba opravit stoupačky nebo vyměnit kotel. Můžete mluvit? Ozvalo se v telefonu hned po prvním zazvonění. Ano, pane Svobodo, co se děje? Doufala jsem, že po mém e-mailu už budeme řešit jen předání klíčů. Sáro, odmlčel se a já slyšela šustění papírů. Váš bratr je lhář, to už oba víme, ale on není ten jediný. Vy jste mi 8 let posílala nájemné ve výši 85 000 korun. Je to tak? Samozřejmě, taková byla dohoda, kterou jste mi předložili tehdy v roce 2018, ne? V telefonu nastalo ticho, ze kterého mě zamrazilo víc než z matčina křiku. Sáro, nájemné za ten byt nikdy nebylo 85 000. Smlouva, kterou jsem podepsal s vaším otcem, zní na 45 000 korun měsíčně, včetně poplatků. Svět se mnou na vteřinu zastavil. Musela jsem si chytit věšáku v předsíni, abych neupadla. Cože? To není možné. Já mám kopii smlouvy, kterou mi otec tehdy přinesl k podpisu jako ručiteli. Pak vám přinesl falzifikát, řekl pan Svoboda smutně. Váš otec mě tehdy požádal, abych platby přijímal na 2 různé účty. Jeden můj, kam odcházelo skutečné nájemné, a druhý patřil firmě M-Invest. Věřil jsem mu, když říkal, že je to kvůli daním a rodinnému spoření pro vás. Ale teď, když jsem viděl vaše e-maily a mluvil s tím vaším bratrem, došlo mi to. Oni vás neokrádali jen o lásku, Sáro. Oni z vás celých 8 let dolovali 40 000 měsíčně jako čistý zisk pro Markovy projekty. Cítila jsem, jak se mi do očí tlačí slzy, ale nebyl to pláč smutku. Byl to pláč čistého, spalujícího hněvu. 8 let, 40 000 měsíčně navíc. To je skoro 4 miliony korun, které nešly na žádné bydlení, šly přímo do kapes mého bratra, zatímco moji rodiče mu dělali komplice. Zatímco já jsem si odpírala nové boty a Emičce kupovala věci z druhé ruky, oni si za moje peníze žili jako smetánka a ještě se mi smáli do obličeje, jak jsem nepraktická. Pane Svobodo, hlas mi zhrubl, děkuji, že jste mi to řekl. Ten byt, jak rychle je dokážete vystěhovat? Právně to trvá, ale nájemní smlouva byla vázána na včasné platby. Jelikož dluží za vodu a teď už i za nájem a navíc došlo k podvodu při sjednávání, můžu tam být správníkem a zámečníkem v pondělí ráno. Buďte tam, řekla jsem, a já tam budu taky. Když jsem zavěsila, Emička se objevila v kuchyni, rozespalá po odpoledním klidu. Mami, proč jsi tak smutná? Nejsem smutná, miláčku. Klekla jsem si k ní a objala ji tak pevně, až vypískla. Jen jsem právě zjistila, že tvoje maminka byla hrozně hloupá, ale to se právě teď mění. Zbytek dne jsem strávila v naprostém soustředění. Žádné další zprávy jsem nečetla, i když telefon nepřestával vibrovat. Marek, otec,
Téta z Moravy, dokonce i nějací bratranci, o kterých jsem neslyšela roky. Všichni najednou věděli, že zlá Sára chce nechat chudáky staré rodiče na mrazu. V 8 večer mi přišla poslední zpráva dne. Od otce. Sáro, tvoje matka se zhroutila. Máme u sebe doktora. Jestli se jí něco stane, máš ji na svědomí. Marek sehnal investora, který nás zachrání, ale potřebujeme, abys okamžitě podepsala zpětně uznání dluhu pro banku. Je to jen formalita. Buď aspoň jednou v životě užitečná a zachraň svou rodinu. Jen formalita. Opakovala jsem si pro sebe. Chtěli mě namočit do dalšího podvodu. Chtěli, abych podepsala něco, co by je právně krylo před tím, co pan Svoboda právě odhalil. Místo odpovědi jsem vytočila číslo, které jsem doufala, že už nikdy nebudu potřebovat. Číslo na doktora Morrisona z Motola, který mi v den propuštění řekl: kdybyste cokoliv potřebovala, ozvěte se. To, co jsem viděl u vaší rodiny, mě nenechá klidně spát. Doktore, řekla jsem, když to zvedl. Tady Sára Mitchellová. Pamatujete si na ten záznam v mé dokumentaci? Ten o tom telefonátu s mou matkou během mé operace? Samozřejmě, Sáro, mám ho před sebou v systému. Proč se ptáte? Protože v pondělí ráno budu potřebovat, aby ta dokumentace byla velmi oficiální. Chystám se totiž ukončit jednu velkou lež. A budu k tomu potřebovat svědka, který viděl jejich skutečnou tvář ve chvíli, kdy si mysleli, že už nebudu moci mluvit. Pondělí ráno. Praha byla zahalená do šedé mlhy. Stála jsem před domem na Vinohradech, na sobě černý kabát a v ruce jsem svírala složku s výpisy z účtu a smlouvami. Vedle mě stál pan Svoboda a 2 muži v uniformách stěhovací služby. Jste si jistá, Sáro? Zeptal se pan Svoboda. Tímhle jsem si nebyla jistá nikdy víc v celém životě. Vystoupali jsme do 3. patra. Za dveřmi byl slyšet smích. Markův smích. Oslavovali? Mysleli si, že mě zase dostali? Pan Svoboda zaklepal. Kdo je? Ozval se otec. Jeho hlas byl plný té staré, falešné sebejistoty. Pan Svoboda, jdu si pro klíče. Dveře se otevřely a otec tam stál v hedvábném županu s úsměvem, který mu zmrzl na rtech ve vteřině, kdy uviděl mě za Svobodovými zády. Sáro, co tu děláš? Říkal jsem ti, že máš podepsat ty papíry a zůstat doma v klidu. Přišla jsem si pro svůj doplatek, tati. Řekla jsem a udělala krok do bytu, který jsem 8 let přeplácela. Pro ty 4 miliony, které jste mi s Markem ukradli. V ten moment se z obýváku vyřítil Marek, v ruce skleničku drahého koňaku. Sáro, okamžitě vypadni, kazíš nám důležité jednání. Jenže Marek si nevšiml, že za mnou do chodby vchází ještě někdo další. Někdo, koho nečekal ani v nejhorším snu. Byl to doktor Morrison. Stál tam ve svém civilním, ale dokonale střiženém obleku, s tou profesní aurou autority, kterou nešlo zpochybnit. Marek se zastavil uprostřed pohybu, sklenička s koňakem se mu v ruce nepatrně zachvěla. Kdo je to, sakra? Sáro, řekl jsem ti, abys vypadla, vyštěkl Marek, ale jeho hlas už neměl tu sílu. Těkal očima mezi mnou, majitelem bytu a neznámým mužem. Tohle je doktor Morrison, vedoucí lékař urgentního příjmu v Motole, řekla jsem klidně a prošla kolem otce dál do chodby. Ten muž, kterému tvoje matka do telefonu řekla, že pokud nezemřu do 2 hodin, tak se za mnou možná zastaví zítra, že má totiž večer důležitější plány. Z obýváku vyšla matka. Když uviděla Morrisona, zbledla tak moc, že se musela zachytit rámu dveří. Ta zhroucená žena, o které otec psal v SMS, měla na sobě drahý kostýmek a na krku perly. Vy, vydechla. Dobrý den, paní Mitchellová, pronesl Morrison hlubokým, klidným hlasem. Vidím, že se vaše zdraví zázračně zlepšilo. Škoda, že jste to též nečekala u své dcery, když bojovala o život. Otec se pokusil o protiútok. Co je tohle za divadlo? Sáro, tohle je náš byt. Nemáš právo sem tahat cizí lidi a obvinovat nás z nesmyslů. Marek právě podepisuje smlouvu s investorem, která všechno vyřeší.
Okamžitě odejděte nebo zavolám policii. Jen je zavolejte, tati, usmála jsem se, ale v tom úsměvu nebyla žádná radost. Bude pro ně jednodušší sepsat protokol o podvodu hned tady na místě. Položila jsem na jídelní stůl složku a otevřela ji. Pan Svoboda si stoupl vedle mě. Marek vám lhal, tati, a ty si mu pomáhal. Začala jsem a prstem ukázala na fiktivní nájemní smlouvu, kterou mi tehdy podstrčili. 8 let jste ze mě tahali o 40 000 měsíčně víc, než byl skutečný nájem. Ty peníze končily na účtu firmy M-Invest. Pan Svoboda mi právě potvrdil, že si ho o toto rozdělení plateb sám požádal. Marek se pokusil o falešný smích. To je směšné. M-Invest je legální struktura pro... Pro co, Marku? Přerušila jsem ho. Pro tvůj luxusní život? Pro tvoje BMW? Pro tvoje drahé lístky na koncerty, zatímco tvoje sestra dělala 12 v nemocnici, aby tě uživila? Mám tady výpisy. Mám tady prohlášení pana Svobody. A mám tady lékařskou zprávu se záznamem o tom, jak se tvoje matka zachovala, když šlo o život mé dcery i můj. Sáro, prosím, hlesla matka a poprvé v životě v jejím hlase nebyla povýšenost. Byl tam strach. Byla to Markova chyba. On nás přesvědčil, že to tak bude lepší pro nás všechny. Pro nás všechny? Otočila jsem se na ní. Mami, já jsem po smrti manžela neměla na nové zimní gumy. Žila jsem z ruky do huby, zatímco vy jste tady pořádali večírky za moje peníze. A když jsem vás jednou v životě poprosila o pomoc, protože mi selhávalo srdce, řekla jsi mi, že jsem hysterka a šla si na koncert. Doktor Morrison udělal krok vpřed. Jako lékař jsem viděl mnoho rodinných tragédií, ale nikdy jsem nezažil, aby rodiče vědomě parazitovali na svém dítěti a pak ho nechali na pospas smrti kvůli zábavě. Tento záznam je součástí oficiální dokumentace a v případě soudního sporu o náhradu škody nebo podvod bude klíčovým důkazem. Ticho, které následovalo, bylo tak husté, že se dalo krájet. Marek odložil skleničku na stůl. Viděla jsem, jak se mu potíčelo. Jeho aura úspěšného podnikatele se rozplynula jako pára nad hrncem. Byl to jen malý ustrašený podvodník v drahém obleku. Co chceš? Zeptal se otec. Jeho hlas byl teď jen slabým stínem toho dřívějšího. Chci, abyste zmizeli, řekla jsem tvrdě. Pan Svoboda vypovídá nájemní smlouvu s okamžitou platností pro hrubé porušení dobrých mravů a podvodné jednání. Stěhováci jsou na chodbě. Máte 2 hodiny na to, abyste si zbalili osobní věci. Všechno, co bylo koupeno z mých peněz, tenhle stůl, ta televize, Markovo vybavení, tu zůstane jako částečná kompenzace toho, co mi dlužíte. To nemůžeš, kde budeme spát, vykřikla matka. Vždyť má Marek ten svůj úžasný investiční fond, ne? Podívala jsem se přímo na bratra. Nebo tu garzonku na Žižkově, kterou jste mu koupili za peníze, co jste ušetřili díky mně. Jděte tam, pokud ji tedy Marek už nepropil nebo neprohrál v nějakém svém dalším geniálním projektu. Marek sklonil hlavu. Nedokázal se mi podívat do očí. Máte 1:59 minut, řekla jsem a kývla na stěhováky, kteří vešli dovnitř s krabicemi. Otočila jsem se k odchodu, ale otec mě chytil za ruku. Sáro, jsme tvoje krev, vytrhla jsem se mu. Moje krev je teď v pořádku, tati. Doktoři mi ji vyčistili od toxických látek. Je na čase, abych totéž udělala se svým životem. Když jsem vycházela z bytu, doktor Morrison mě doprovodil k výtahu. Jste v pořádku, Sáro? Vaše tepová frekvence je trochu vyšší. Jsem v pořádku, doktore. Poprvé po 8 letech cítím, že moje srdce bije jen pro ty, kteří si to zaslouží. Vystoupila jsem před dům do chladného pražského rána. Sedla jsem si do auta a rukama sevřela volant. Cítila jsem, jak se mi třesou nohy, ale v hloubi duše se rozléval neznámý pocit vítězství. Jenže pak mi pípnul telefon. Byla to zpráva od neznámého čísla, ale podle stylu psaní mi okamžitě došlo, o koho jde. Tohle ti neprojde, sestřičko. Možná si nás vyhodila z bytu, ale zapomněla si na jednu věc.
Na ty papíry, co si podepisovala Markovi před 3 lety. V opilosti, na tátových 50. Máme tě v hrsti víc, než si myslíš. Uvidíme se u soudu. Stuhla jsem. Tátovi 50. Ten večer, kdy mi Marek pořád doléval víno a pak mě poprosil, abych mu jen podepsala nějaké doporučení pro banku. Cítila jsem, jak se mi znovu svírá hrudník. Tentokrát to ale nebyla arytmie. Byl to strach, že jejich špína sahá ještě hlouběji, než jsem si dokázala představit. Zírala jsem na displej telefonu, dokud se písmena té zprávy nerozmazala. Tátovi 50. Pamatovala jsem si ten večer až příliš dobře. Bylo to krátce po pohřbu mého manžela. Byla jsem v troskách, v polospánku z vyčerpání a léků na uklidnění, které mi tehdy předepsali. Marek byl tehdy nezvykle pozorný. Sáro, napij se, potřebuješ vypnout, udělám ti drink. A pak ten cár papíru. Jen čestné prohlášení, ségra, že mi věříš jako investorovi, abych mohl pohnout s tou jednou půjčkou. Nic to není. V mrákotách jsem podepsala cokoliv, jen aby mi dali pokoj. Tehdy jsem si myslela, že je to projev sourozenecké solidarity. Teď mi bylo jasné, že to byl rozsudek smrti nad mými úsporami. Sáro, děje se něco? Doktor Morrison zaklepal na okénko mého auta. Pořád stál na chodníku a v obličeji měl vepsanou starost. Stáhla jsem okénko, prsty mi sklouzly z volantu. Oni na mě něco mají, doktore. Před lety jsem Markovi něco podepsala. Myslím, že jsem nevědomky ručila za nějaký jeho obří dluh. Morrison se zamračil. To by vysvětlovalo tu jeho náhlou agresivitu. Zahnaná krysa kouše nejvíc. Máte právníka? Nemám nikoho kromě dcery a jizvy na hrudi, vydechla jsem. Tak teď už máte mě, řekl pevně. Můj bratr je špičkový advokát na finanční podvody. Zajeďte domů, zamkněte se a nic, opakuji nic, nepodepisujte, i kdyby vám u dveří brečela celá rodina. Pošlu vám na něj kontakt. Cesta domů byla jako v mlze. Mozek mi pracoval na plné obrátky. Pokud Marek skutečně použil můj podpis jako ručení, mohli mi vzít dům. Ten jediný bezpečný přístav, který jsem pro Emičku měla. Ta myšlenka bolela víc než pooperační rána. Když jsem dorazila domů, na příjezdové cestě už někdo stál. Nebyl to taxík s matkou, ale černé terénní auto. U něj stál muž v drahém obleku, kterého jsem nepoznala. Paní Mitchellová, oslovil mě, když jsem vystoupila. Jsem zástupce společnosti Credit Global. Váš bratr Marek Mitchell nám doručil vaši podepsanou směnku jako garanci za nesplácený úvěr. Jelikož došlo k prodlení delšímu než 90 dní, jsme nuceni přistoupit k exekuci na vašem majetku. To je omyl, vyhrkla jsem. Srdce mi nebezpečně zrychlilo. Já jsem nic takového nepodepsala vědomně. Ten úvěr není můj. Papír říká něco jiného, paní Mitchellová. Je na něm váš ověřený podpis z roku 2023. Částka činí 2,8 milionu korun plus úroky. Máte 10 dní na uhrazení, nebo začneme sepisovat vybavení tohoto domu. Podal mi obálku s modrým pruhem a bez dalšího slova odjel. Stála jsem tam s papírem v ruce a cítila, jak se mi pod nohama hroutí svět. 2,8 milionu. To byla skoro přesně částka, kterou jsem měla našetřenou pro Emičku na studium a jako rezervu z pojistky po manželovi. Marek to věděl. Věděl přesně, kolik mám a přesně tolik si vypůjčil. Vešla jsem dovnitř a klesla na gauč. Za hodinu mi zazvonil telefon. Nebyla to zpráva, byl to videohovor. Marek. Zvedla jsem to. Seděli s matkou a otcem v nějaké levné kavárně, obklopeni kufry. Matka měla oči nateklé od pláče, ale Marek se usmíval. Byl to úsměv predátora. Tak co, Sáro? Už ti přišlo psaníčko? Zasyčel do kamery. Vyhodila si nás z Vinohrad, tak se připrav, že tě vyhodíme z toho tvého domečku. Buď nám ten nájem na další rok zaplatíš a stáhneš to obvinění z podvodu, nebo tě ta směnka zničí. Ty jsi vážně zrůda, Marku, zašeptala jsem. Vlastní sestra. Vlastní sestra nás hodila přes palubu jako obtížný hmyz.
zařval otec, který se najednou objevil v záběru. Marek nás zachránil. Má ty papíry legálně. Buď rozumná, Sáro. Zaplať to, co dlužíš rodině za svou nevděčnost a my tu směnku necháme zmizet. Nezaplatím vám ani korunu, řekla jsem a cítila, jak se mi vrací síla. A víte proč? Protože si udělal jednu chybu, Marku. Jsi tak arogantní, že jsi ani neprověřil datum na té směnce. Marek se přestal usmívat. Co tím myslíš? Ta směnka má datum 14. září 2023. Ten den, tati, si slavil 50 v té restauraci u jezera. Pamatujete si to? Všichni jsme tam byli. No a co? Vyštěkl Marek. To, že ten večer si mě nechal podepsat doporučení. Jenže já mám v telefonu fotku z té noci. Fotku, kde mi podáváš ten papír a směješ se do objektivu. A na té fotce, kterou jsem tehdy poslala kamarádce, je jasně vidět, že ten papír je prázdný. Podepsala jsem čistý list, na který si ty údaje dopsal později. A v českém právu se tomu říká padělání a pozměňování veřejné listiny, ty idiote. Lhala jsem. Nevěděla jsem, jestli na té fotce je něco vidět, ale viděla jsem, jak Markovi stuhly rysy. Viděla jsem, jak matka vytřeštila oči. Lžeš, vydechl Marek, ale v hlase měl pochybnost. Možná, a možná taky ne. Ale víš, co je jisté? Že doktor Morrison má záznam o tom, jak si mě zkoušel vydírat přes SMS právě teď. A jeho bratr, nejlepší právník ve městě, se na tu tvoji směnku moc těší. Uvidíme se u soudu, Marku, ale tentokrát už ne jako rodina, jako žalobce a obžalovaný. Ukončila jsem hovor a zablokovala jejich čísla. Tentokrát definitivně. Venku začalo pršet, ale mně bylo teplo. Šla jsem do dětského pokoje, kde Emička spala. Sedla jsem si k ní a sledovala její pravidelný dech. Moje srdce, to opravené, zraněné srdce, tlouklo v dokonalém rytmu. Byla jsem připravená na válku. A poprvé v životě jsem věděla, že ji nevyhraje ten, kdo víc křičí, ale ten, kdo už nemá co ztratit. Následující ráno nebylo o vítězství, ale o přežití. Blav s fotkou mi koupil čas, ale věděla jsem, že vlk jako Marek se jen tak nestáhne. Musela jsem jednat dřív, než se ta exekuční mašinérie, kterou na mě poštval, skutečně rozjede. Právník Adam Morrison, bratr mého kardiologa, mě přijal v kanceláři na nábřeží. Byl stejně přímočarý jako jeho bratr, jen místo fonendoskopu používal paragrafy. Sáro, ta směnka je problém, řekl a listoval kopií, kterou jsem mu přinesla. I když je to bianko podpis dopsaný později, dokazuje se to nesmírně těžko. Budeme muset jít cestou trestního oznámení pro podvod a napadnout platnost směnky žalobou. Ale připravte se na to, že to nebude levné a rozhodně ne rychlé. Adame, já nemám roky. On mě chce připravit o dům hned. Namítla jsem a cítila, jak mi v hrudi nepatrně píchlo. Instinktivně jsem si sáhla na jizvu. Pak musíme najít něco, co Marka donutí tu směnku zničit dobrovolně, poklepal perem o stůl. Něco, co pálí víc než peníze. Co jeho investoři? Zmiňoval jste, že se chlubil novou smlouvou. V tu chvíli mi to blesklo hlavou. Marek vždycky stavil svou existenci na dojmu. Ten investor, o kterém mluvil otec, musel být někdo, kdo věřil v Markovu bezúhonnost a rodinné zázemí. Kdyby se dozvěděl, že jeho vizionář je vyšetřován pro zpronevěru a podvody na vlastní sestře, celá ta věž z karet by se zhroutila. Opustila jsem kancelář s jasným plánem. Cestou k autu jsem si odblokovala matčino číslo. Jen na minutu. Sáro, díky bohu, ty jsi dostala rozum, vyhrkla matka do telefonu. Marek říkal, že to vyřešíme jako rodina. On tu směnku roztrhá, když nám vrátíš klíče od Vinohrad a zaplatíš ten dluh u vodáren. Nechce ti ublížit, jen se musíme zajistit. Mami, ušetři mě těch lží, přerušila jsem ji ledově. Chci jen vědět jedno jméno. Kdo je ten investor, se kterým Marek včera jednal v tom bytě? Ten, co mu slíbil ty miliony. To ti nepovím. Marek říkal, že bys to jen zkazila svou závistí. Dobře,
Tak mu vyřiď, že zítra v 10 dopoledne podávám na policii trestní oznámení na něj i na tátu. A věř mi, že policie si jméno toho investora zjistí během hodiny. A až za ním přijdou s pouty v ruce, aby se ho zeptali na Markovu finanční historii, pochybuju, že mu ty miliony ještě někdy pošle. Zavěsila jsem dřív, než stačila vykřiknout. Věděla jsem, že Marek teď bude u telefonu šílet. Odpoledne jsem strávila s Emičkou v parku. Snažila jsem se vypadat normálně, ale každé černé auto, které projelo kolem, ve mně vyvolávalo záchvěv úzkosti. Když jsme se vraceli domů, u branky stál otec. Bez županu, bez arogance. Vypadal staře, ramena měl svěšená a v ruce držel igelitku s několika věcmi. Sáro, prosím, zastavil mě. Marek utekl. Vzal si to zbylé zlato, co měla máma, a zmizel. Prý musí uklidit stopy. Máma se doopravdy zhroutila, je na uklidňovácích. A co ta směnka, tati? Zeptala jsem se a nepustila Emičinu ruku. On ji má u sebe. Řekl, že ji prodá nějakým lidem, co se s tím nebudou párat, jestli mu nepošleš 500 000 na cestu pryč. Sáro, já nevěděl, že zašel tak daleko. Myslel jsem, že ty peníze z nájmu jsou jen taková provize za jeho rady. Dívala jsem se na něj a viděla jen cizího člověka. Provize? Okrádali jste mě 8 let. Lhali jste mi do očí, zatímco jsem za vás platila i to víno, co jste pili. Jdi pryč, tati. A řekni Markovi, že mu nic nepošlu. Jestli tu směnku prodá, půjdu do televize. Půjdu na policii. Zničím jeho jméno tak dokonale, že si v téhle zemi neotevře ani stánek s párkama. Ty bys to vážně udělala? Vydechl otec nevíravě. Vlastnímu bratrovi? Můj bratr mě zabil v té sanitce, tati. Teď už jen odklízím mrtvolu téhle rodiny. Otec se otočil a pomalu odcházel k zastávce autobusu. Sledovala jsem ho a necítila nic. Žádnou lítost. Jen prázdnotu. Večer, když dům utichl, jsem seděla v kuchyni a dívala se na telefon. Přišla mi zpráva od doktora Morrisona. Sáro, podívejte se na zprávy. Jeden z Markových investičních partnerů, jistý pan Krátký, byl právě zadržen pro finanční podvody. Vypadá to, že Marek se zapletl s mnohem nebezpečnějšími lidmi, než jsme si mysleli. Buďte opatrná. V tu vteřinu se ozvala rána. Někdo právě cihlou vysklil okno v obýváku. Chytla jsem Emičku z postýlky a schovala se s ní v koupelně. Srdce mi bušilo proti žebrům jako splašený pták. Věděla jsem, že Marek se nezastaví. Pokud se jeho svět hroutil, hodlal mě stáhnout sebou. Dveře domu zapraskaly pod těžkým nárazem. Sáro, dej mi tu fotku. Vím, že ji máš v klaudu. Otevři, nebo ten dům zapálím. Byl to Marek. Ale jeho hlas nezněl jako hlas bratra. Zněl jako hlas šílence, který už nemá co ztratit. Tisknula jsem Emičku k sobě v těsném prostoru koupelny a dlaní jí zakrývala pusu, aby její vzliky nebyly slyšet. V domě se rozlehlo další křupnutí dřeva. Vchodové dveře, poškozené už odpolední návštěvou stěhováků, definitivně povolily. Vylez, Sáro, ty si myslíš, že jsi hrdinka, že mě zničíš nějakou fotkou? Markovi kroky duněly na plovoucí podlaze v obýváku. Slyšela jsem, jak smetl vázu z komody. Ten tvůj doktor Morrison mě udal policajtům. Krátkýho sebrali a já mám na krku spolupachatelství. Jestli mi nedáš ten telefon a neřekneš, kde máš ty zálohy, tak odsud nikdo neodejde. Moje srdce vynechalo úder. Ne ze strachu o sebe, ale z čistého děsu o tu malou bytost v mém náručí. Sáhla jsem do kapsy županu. Telefon tam byl. Třesoucími se prsty jsem vytočila 158, ale než jsem stihla stisknout volat, Marek narazil do dveří koupelny. Tady si, zařval a kopancem vyrazil zámek, který byl jen symbolický. Stál tam, vlasy rozcuchané, oči podlité krví a v ruce svíral tu směnku. Ten cár papíru, který pro něj znamenal všechno a pro mě nic. V druhé ruce držel zapalovač. Dej mi ten mobil, hned. Marku, přestaň, je tu Emička, vydechla jsem, hlas se mi lámal. Dívej se na ni, je to tvoje neteř, co pak ti na nikom nezáleží? Záleželo mi na mým životě,
Který si ty právě spláchla do záchodu? Udělal krok ke mně. Myslíš si, že jsi lepší než já? Celý roky si nás dotovala, protože si chtěla mít moc. Chtěla si být ta svatá Sára, co se obětuje. Jenže teď skončíš jako nula, stejně jako já. V tu chvíli se z chodby ozvaly sirény. Blížily se rychle. Marek stuhl. Ty jsi je zavolala? Zasyčel. Ne, ale sousedi určitě ano, když si prohodil cihlu oknem. Řekla jsem a poprvé se mu podívala přímo do očí bez uhýbání. Končí to, Marku. Ta směnka je bezcenná. Krátký mluví. Policie ví o všem. I o tom, jak si okrádal vlastní rodiče přes ten fiktivní nájem. Marek se podíval na směnku a pak na zapalovač. Jeho obličej se skřivil v grimase naprostého zoufalství. Když nebudu mít nic já, nebudeš mít nic ani ty. Cvaknul zapalovačem. Plamen olízl okraj papíru. Jenže v ten moment se v domě rozsvítila silná světla baterek a ozval se výkřik. Policie, ruce vzhůru! Marek leknutím upustil hořící směnku i zapalovač. Papír dopadl na předložku v koupelně a okamžitě vzplanul. Marek se pokusil vrhnout k oknu, ale dva policisté ho srazili k zemi dřív, než stačil udělat druhý krok. Slyšela jsem jen cvaknutí pout a jeho hysterický smích, který se měnil v pláč. Paní Mitchellová, jste v pořádku? Jeden z policistů mi pomohl vstát. Emička se mě držela jako klíště. Dívala jsem se na zem, kde dohořívaly poslední zbytky 2,8 milionového dluhu. Z té strašné zbraně zbyla jen trocha popela na dlaždičkách. Jsem v pořádku, řekla jsem, ačkoliv jsem cítila, jak se mi podlamují kolena. Venku na ulici stála sanitka. Ne proto, že by mě vezla do nemocnice, ale jako asistence u zásahu. Vystoupil z ní doktor Morrison. Když mě uviděl, rozběhl se ke mně. Sáro, proboha, jste zraněná? Jen unavená, Adame, jen strašně unavená. Sledovala jsem, jak Marka nakládají do policejního auta. Za ním, na okraji světelného kuželu, stála matka s otcem. Přijeli taxíkem, pravděpodobně hned za ním. Matka se pokusila ke mně vykročit, ale otec ji chytil za paži. Podíval se na mě. Byl to dlouhý, zničený pohled člověka, který právě pochopil, že ztratil obě své děti. Jedno kvůli jeho chamtivosti a druhé kvůli své vlastní zbabilosti. Zavrtěla jsem hlavou a otočila se k ním zády. Adame, oslovila jsem doktora, když policie začala natahovat pásku kolem mého domu. Můžete nás s Emičkou odvést do hotelu? Nechci tu dneska zůstat. Samozřejmě, můj bratr už podal to trestní oznámení. Marek už se k vám nepřiblíží, nikdo z nich. Nasedla jsem do auta a naposledy se podívala na svůj dům s rozbitým oknem. Byl to jen dům. Stěny a střecha. Skutečný domov jsem měla v náručí a skutečné srdce. To poprvé za těch 8 let nebylo strachem, ale nadějí. Zítra ráno jsem měla schůzku s panem Svobodou. Měl mi říct to poslední tajemství o vinohradském bytě. To, co mi rodiče tajili celou tu dobu. A já jsem věděla, že to bude poslední hřebíček do rakve jejich lží. Ranní slunce se opíralo do oken malé kavárny na Vinohradech, jen pár metrů od bytu, který byl 8 let mým vězením i mým největším charitativním projektem. Pan Svoboda už seděl u stolu a před sebou měl položenou zažloutlou obálku. Sáro, vypadáte lépe, řekl a pokynul mi, abych se posadila. Slyšel jsem o té noci. Policie mě už kontaktovala ohledně Markových aktivit. Je mi to líto. Nebuďte, odpověděla jsem a sáhla po sklenici vody. Marek je tam, kam patří, a moji rodiče, ti jsou teď v ubytovně pro seniory, kterou jim pomohl sehnat sociální pracovník. Je to ironie, že? Celý život se báli průměrnosti a skončili v pokoji se sdílenou kuchyňkou. Pan Svoboda si povzdechl a posunul obálku ke mně. Sliboval jsem vám vysvětlení o tom, proč se vaši rodiče tak zuby nehty drželi právě tohohle bytu. Proč nutili Marka, aby z vás doloval peníze navíc? Otevřela jsem obálku. Uvnitř nebyla nájemní smlouva. Byla tam darovací smlouva a závěť. Ten byt nepatřil mně, Sáro, řekl pan Svoboda tiše.
Patřil vaší babičce z matčiny strany. Před 12 lety těsně před smrtí ho darovala mně. Byli jsme blízcí přátelé. Ale v darovací smlouvě byla podmínka. Pokud vaši rodiče budou v bytě bydlet a platit nájemné, které pokryje pouze údržbu a fond oprav, nesmím je vyhodit. Ale, a to je to důležité, pokud by se prokázalo, že se k vám, ke své dceře, chovají nečestně nebo vás finančně poškozují, byt připadá vám. Zůstala jsem na něj zírat. Babička to věděla? Věděla, jací jsou? Vaše babička viděla, jak Marka protežují a jak vás odsouvají na druhou kolej už od dětství. Chtěla vás chránit. Ale vaši rodiče tu závěť sfalšovali. Namluvili vám, že byt propadl státu kvůli dluhům a že já jsem nový majitel. Marek na to přišel jako první a začal mě vydírat, že mě zažaluje, pokud mu nepůjdu na ruku s tím dvojím účtováním. Bál jsem se skandálu. Ale ta podmínka v originální smlouvě stále platí. Vzala jsem do ruky papír a četla řádky psané babičiným caslavým písmem. Mé vnučce Sáře, která jako jediná v této rodině ví, co znamená oběť. Došlo mi to. Celých 8 let mě rodiče nutili platit nájem za byt, který mi podle práva už dávno patřil. Marek zneužil babičino tajemství, aby vytvořil finanční stroj na mé sny. A rodiče, ti raději mlčeli a kradli vlastní dceru, než aby přiznali, že dům patří jí. Co teď uděláte, Sáro? Zeptal se pan Svoboda. Podívala jsem se z okna na fasádu toho vznešeného domu. Mohla jsem je nechat stíhat, mohla jsem ten byt prodat a mít peníze, o kterých se mi ani nesnilo. Ale když jsem si sáhla na hruď, tam, kde pod kůží tikal můj druhý život, věděla jsem, co udělám. Prodejte ho, pane Svobodo. Všechny peníze z prodeje vložte do fondu pro dětskou kardiologii v Motole. Nechci z těch peněz ani korunu. Jsou nasáklé lží a já nechci, aby v nich Emička vyrůstala. O hodinu později jsem stála před ubytovnou na okraji Prahy. Matka seděla na lavičce a kouřila. Když mě uviděla, v očích se jí na vteřinu blízkl hněv, který ale rychle vystřídala rezignace. Přišla ses mi vysmát? Zeptala se chraplavě. Marek dostane 5 let. Tvůj otec se mnou nemluví. Spíme na palandách, Sáro. Jsi spokojená? Nejsem spokojená, mami. Jsem volná, řekla jsem a podala jí malý balíček. Byly v něm lístky na koncert Marka Ztraceného. Ty původní, které jsem našla v obýváku na Vinohradech, když jsem tam včera byla s policií. Tady máš to, čemu si dala přednost před mým životem. Doufám, že si tu hudbu v hlavě budeš přehrávat pokaždé, když se v noci probudíš v tomhle pokoji. Otočila jsem se a kráčela k autu. Sáro, vykřikla za mnou, počkej, milujeme tě, vždycky jsme tě milovali. Nezastavila jsem se. Ta slova už pro mě neměla žádnou váhu. Byla jako falešné bankovky, které mi Marek celé roky podstrkoval. Nasedla jsem do auta, kde na mě čekala Emička. Usmála se a ukázala mi obrázek, který nakreslila. Byla na něm 2 srdce spojená tlustou červenou čarou. To jsme my, mami? To jsme my, broučku. Nastartovala jsem a vyjela směrem k domovu. Cesta byla volná, obloha čistá a moje srdce, to skutečné, z masa a krve, opravené lékaři a očištěné pravdou, tlouklo silně a klidně. Příběh o hysterické dceři skončil. Začal příběh ženy, která přežila vlastní rodinu. A to bylo to největší vítězství, jaké jsem kdy vyhrála.